Damnet. Damnet, cizinče, zpíváte proklatě vysoko. Mám pražskou konzervatoř, šerife. Ha! V době, kdy jste jí poctil svou přítomností, ztratilo se zde záhadně 400 houslových klíčů. O tom nic nevím. Já své housle nezamykám. Vytáčky. Ač neozbrojen, zatýkám vás z kůnku zvaný Woody. To se nedá nic dělat, tohle už nikdo dokonce nedočte.